Čau lidi, zdraví vás Tomík.cz a vítám vás u dalšího dílu z mojí Direwolf 20 Pack série. V minulém díle, co jsme dělali v minulém díle? Jo. Vylepšovali jsme ten zdroj buildcraftové energie. A v tomhletom díle, ať je to trošku akčnější, tak si zkusíme udělat nějakou farmu na zvířata. A jelikož nejjednodušší získání spawnerů je od těchto zombie pigmenů, tady z těchto totemů, protože to jsou, pokud do nich něčím neplácnete, pasivní monstra, které na vás neútočí, tak bude nejjednodušší je vysát. Já jsem teďka jednoho, když tady byl ještě jeden sám, samotný, tak jsem ho zabil, takže mám tady jedno zabití. A teďka se můžeme vydat na cestu po okolí a vysávat jim tyhle ty spawnery, které jsou pod tímhletím blokem. Ten už jsem taky tady odkopal. A dělá se to úplně jednoduše, prostě stačí, když máte soul shard s minimálně jedním zabitím toho monstra a pak jednoduše přijdete, kliknete pravým na spawner a máte ho vycucaný. Nikdo si toho ani nevšimne, nějak není to jako žádný útok na tyhle ty zombie pigmeny. Takže vůbec žádný stres, je to úplně jednoduché. A přibylo nám tady 200 zabití. Takže stačí najít ještě kolik? Čtyři další a možná kdybych zabil už pak těch 20 normálně mečem, anebo najdeme možná 5, to bude jednodušší. Aby jsme dostali tenhle ten spawner tier 5 a potom ho skřížíme na anvilu s buď ještě nevím, co budu chtít mít za farmu, jestli na slepice nebo na krávy, možná na obojí. Takže buď to se slepičím nebo s kravským spawnerem. A tu farmu potom nějak zautomatizujeme. Au. No, jestli se k tomu vůbec dostaneme tady. Tu farmu potom zautomatizujeme, aby jsme dostávali z toho dropy automaticky, aby jsme pokud možno získávali i expy. No, co to bylo? Aha, kůže, vlci se sežrali tady nějakou ovci. Pokud možná, aby jsme z těch zabitých zvířat dostávali i expy a uvidíme, co bude dělat ještě dál s tímhletím. Takže já se pokusím zatím nazbírat nějaké ty spawnery a jakmile budu buď u posledního, nebo pokud se ještě něco během té mojí honby za spawnerama objeví, tak bych se ještě ozval, ale zatím se teda odmlčím. Tak už jsem mezi tím vysál druhý a teďka už jsem našel třetí. Je na to úplně super používat race minimapu, protože jak tam vidíte, takový ten takové to kolečko tmavé, tak to je další tenhle ten nevím, jak tomu říkat, obelisk. Těžko říct, co to přesně je. Tak teď bude tady nejhorší asi vykopat ten jeden blok, aby jsme se dostali ke spawneru a neplácli do žádného z těch zombie pigmenů. Ale snad to zvládneme, snad nám tam žádný nevleze. Super. Tak a zase pravým vysajem. A už jich tady máme 601, takže už stačí najít jenom pár nějakých dalších. A zase se teda ozvu za chvilku. Tak jsem tady v jednom tom obelisku, nebo totemu, nebo co to je, našel v truhle portal gun. A nevím, pořád tak nějak mám vnitřní dilema, jestli to používat, nebo jestli si ho vyrobit poctivě. Vezmu ho sebou a napište mi do komentářů, co s ním, jestli ho mám používat nebo ne. Nebo si vyrobit poctivě jeden nový z čeho se to dělá? Z Netherstaru se mi zdá. Jo. Člověk musí zabít vidra a
potom, až si může udělat tenhle ten teleport nebo portal gun, abych byl správný a přesný. I když, co, nebudu nad tím přemýšlet, vyhodím ho hned. Zbytečně by mě to lákalo a vy byste mě pak ještě přemluvili k tomu, ať ho klidně používám, ale já si ho chci získat poctivě. Tak, super, máme tady další obelisk, doufám, že není vybraný, protože občas někdo tyhle ty světy obcházel. I když tady ten, na ten jsem měl portál jenom u sebe, tak doufám, že by mi tady nikdo ani lézt nemusel. Tak, další vysátý, to je 801, takže ještě jsme říkali dva. To už by mohlo být za chvilku. A vidíte, že takhle úplně jednoduše se dají nabouchat zabití, co to tu je na téhleté straně. Aha, to byla jenom nenačtená mapa. I když já si můžu zkusit vrátit domů, pak to když tak vezmu na druhou stranu, protože se mi zdá, že když se vzal počkat, tady jsem to měl. Uděláme si na krávy, ty jsou větší. A kůže se budou hodit, i když pírka určitě taky, ale ty ne, ty zatím ještě ne až tak moc. Takže teďka tady si dáme ten kravý spawner, tady si dáme zombie pigman spawner a narazíme na to, že nemáme dostatek expu, takže zkusím skočit do dolů, ale ještě to nestačí, takže asi skočím potom ještě, nebo vlastně asi hned skočíme vysát ještě jeden ten spawner zombie pigmenů. Přemýšlím, kde to tady nechat, nejde. Tak to hodím zpátky do té truhly, kdybych náhodou tam někde umřel v tom světě, tak jedině nepřijdu zbytečně o kraví soul shard. Tyhle prázdné tady taky necháme. A jo, ještě jsem tady získal nějakou enchant book. Jinak dole jsem toho, jo vlastně, dělal jsem nějaké změny. Jednak tady u tohohle vlezu do sklepa. Upravil jsem to tak, že je tady jenom jedna díra. A v ní jsou jako kdyby oba dva ty arcane levitátory. Levitátor to myslím je. A připíná se to tak, že tady zmáčknete tlačítko, sjedete dolů a v podstatě to funguje tak, že tím se zaktivuje ten horní a vypne se tady ten dolní a když chcete nahoru, tak zase zmáčknete tlačítko dole a vypne se tady ten horní a zaktivuje se ten spodní. Takže to je jedna novinka. Protože mě docela štvalo, že tam byly, že ta díra byla taková široká a prostě nelíbilo se mi to až tak úplně moc. Jo, a tady je další věc, protože jsem začal těžit už trochu pomocí kvory a toho cobblestoneu, co z toho lezlo, bylo fakt neskutečně moc. Takže jsem potřeboval ten cobblestone nějak odbočit, co mi šlo jako kdyby z té ender chestky, co je nahoře. A ze které to bere ta sorting mašina, co tam je vidět nahoře nad tou trubkou. Z toho to posílám do relaye. A potřeboval jsem to hodit do... Potřeboval jsem to hodit do buildcraftových trubek, abych mohl jednoduše tady v diamantové trubce odbočit cobblestone do tady té void trubky, která ho prostě likviduje a potom to poslat zpátky do těch redpowerových trubek, do těch pneumatic tube. To byl docela oříšek a nakonec jsem to musel vyřešit tak, že tenhle ten relay to vyplivává do tady téhleté obsidianové trubky, která to naseje, pošle to tady do té diamantové trubky a pokud je to cobblestone, tak ho
pošle do téhleté void trubky a pokud je to cokoliv jiného, tak to posílá tady do toho relaye, který to vypustí do potrubí a do toho třídícího systému. A bylo to snad jediné řešení tohodle, co mi tak nějak fungovalo. Takže pokud potřebujete něco z RedPowerových tube a přehodit do buildcraftových pipe, tak jde to udělat přes relay, který to plive do obsidiánové trubky, která ty itemy nasává a můžete to pak přehodit jako kdyby do buildcraftového vedení a z toho buildcraftového už je to potom jednodušší. Tam to stačí obyčejně napojit na relay, na kteroukoliv stranu toho relaye, kromě té, kde je ta malá kulatá tečka, ta slouží jako výstup a na to pak napojíte RedPowerové pipy. A to jsem se zakecal někde, kde jsem nechtěl, ale aspoň jsem vám tady ukázal novinky, co tady mám. A teď se teda vrátím do tohohle světa a zkusíme to vzít na druhou stranu. Tady vidíte, že jsou zbytky té kvory. Jo, a to jsem ještě zapomněl říct. O kvory a o skoro všechno, nebo úplně o všechno, co jsem u sebe měl, jsem přišel. I o jeden RedPower cell na ukládání té buildcraftové energie. A to tak nešťastně, že jsem ještě v jiném světě, v tom, kde mám Tamcraft, tak jsem tam někde na vrstvě 34 těžil pomocí té kvory. A najednou jsem měl telefon z práce, něco jsem musel pořešit. A teďka, když jsem se vrátil na to okno z toho Minecraftu, tak jsem byl samozřejmě mrtvý, nějaký zombík mě tam zabil. Takže už jsem si musel znova vycraftit. Tady už jsem asi byl. Jo, spawner je taky pryč, ale půjdeme pořád tak nějak tímhletím směrem, třeba k něčemu novému dojdeme. Musel jsem si vycraftit nové botky z Tamcraftu, nové brýle, i když ty mi tady jsou platné, jak... teď mě zrovna nic moc vtipného nenapadá, takže raději to nechám být. Jinak ty základní nástroje jsem si vycraftil, koukám, že bych se mohl najíst. Tady v těch lesích to není vůbec od věci, tady na vás někde vybavne zombík a nestihnete říct ani dobrý den a jste mrtví. Tak, o čem jsem to mluvil? Jo, o tom, že mě zabil zombík a že jsem si musel dělat nové věci a přišel jsem v podstatě o tu kvory, přišel jsem o Ender chestku a přišel jsem o Redstone cell. Takže docela nepříjemné. Ale člověk se aspoň poučí a příště ví, že tu hru má raději vypnout, když musí něco řešit. Tady to vypadá nadějně. Takže hlavně tady neplácnout do žádného zombíka. A mohli bychom mít... Mohli bychom mít tu poslední část. Teďka vlastně se můžu zkusit vrátit zpátky. A hodíme to do toho Envilu a podíváme se, co nám na to Envil řekne. Ještě si tady vezmu ten kravý spawner. Jo, tady v téhleté česce. Chicken. Sakra, kam jsem to hodil? Jo, tady mezi krystaly. Jo, tohle je ten kravý. Sice na to nebudu mít ty expy, ale aspoň uvidíme, kolik nám to dá. To jsou ti zombíci, tady jsou krávy a vidíte, že přesně nám to dá 1024, což je tier 5 a je to ten nejvyšší spawner na krávy. Takhle, kdybyste chtěli zabíjet krávy normálně, tak by to trvalo asi hodně dlouho a víceméně dá se to udělat s čímkoliv. Pokud chcete spawner na blaze rody, na zombíky, tak můžete použít tuhletu fintičku přes Anvil a bude nás to stát
v uvozovkách jenom 11 expů. Takže se pustím, skočím asi, jak sehnat co nejrychleji 11 expů. A vezmu krumpáč a skočím do dolů a budu kopat nějaké ty rudy, redstony a nikolajty. A tam ty expy by mohly napadat docela hodně rychle. A pak už víceméně ty expy budeme získávat z té automatické farmy, takže by to mohlo být už o dost lepší. Takže já se na chvilku odmlčím. Tak a po chvilce tady dole v dolech už finišujeme s 11. levelem. Jsme bohatší teda o něch 11 levelů a o 2 staky, necelé 2 staky, stag a půl nikolajtu, hromadu uhlí a redstoneu. Fakt to tady naskakuje docela rychle. Takže teďka využijeme kouzelné knížky a vrátíme se hezky domů. Tak. A konečně teda budeme moct sloučit ty spawnery. A venku je noc, to není zrovna moc přívětivé. Tak. Tohle byl teda ten na zombie pigmeny, ten přijde sem. A ten kravský přijde sem. A když je spojíme, tak dostaneme 5. Šup. Výborně. A teďka on je tady asi koky, takže já počkám do rána. A pak ho tam budeme jako kdyby nainstalovat. A sám jsem zvědavý, jak rychle to bude ty krávy produkovat. Takže za chvilku jsem zpět. Tak, máme den. A vykoukneme teda nahoru. A paráda, žádní pavouci ani podobné, jo, já jsem zapomněl, že budu chtít, nebo že by se mi hodila jedna páčka. Tak to se ještě vrátím. Páčku bych tady někde teoreticky mohl mít. Super, tady je jedna. Tak. Takže ještě jednou výstup nahoru k těm kravám. Já už tam jeden ten spawner mám, ale to je jenom týr jednička. Takže ho takhle rozbijem. Vidíte, že jsem z toho dostal soul shard na krávy týr jedničku, 64 zabitých. A dostal jsem ještě tuhletu soul cage, která má následující recept. Dělá se z iron barů. Takže vůbec nic složitého. A teďka, když položíme tu klec a dáme do ní ten kravý spawner tier 5, já přemýšlím, jak to potom zautomatizovat, ale asi v hlavě už mám tak trošku nápad, jak to asi budu řešit. Tak tohle jsem ani nechtěl. Páčko, pojď sem. Musíme ho asi vypnout. Jinak to bude za chvilku překravováno. Nebo schválně, jsem zvědavý, kolik jich to takhle dokáže vyprodukovat. Mělo by to spawnovat co 5 sekund, ale zase je otázka, jestli jich tady už je hodně, tak on potom ty krávy jako kdyby dále už nespawnuje. Takže když tu pár krav vyvraždíme, tak by měl hned jako kdyby to doplňovat, takže to můžete takhle vraždit do nekonečna. Jediná nevýhoda je, že z těchhletěch krav, které se vám spawnou z toho spawneru, už nemůžete nabírat XP do soul shardu, který je na krávy. Prostě ty krávy jsou, buď mají nějaký příznak, nebo prostě nevím, ale nelezou ty zabití do toho soul shardu. Já to tady vypnu, jinak to bych mohl tady. Doufám, že to bude fungovat. Je to tier 5, takže vypínat by mohl jít. To teďka asi taky poznáme. A vymyslím teda, jak to udělat jako nějakou automatickou farmu.
Nejspíš ty krávy budou splavovat od někud někam pomocí vody. A tam je nejspíš želvama budou rozsekávat. Jo, a vlastně ještě jsem vám chtěl ukázat ten Brain Injar. To vypnutí, to funguje dobře. To se mi líbí. Brain Injar je taková věcička z Tamcraftu, která umí uschovávat expy. To už jsem si tady taky vyrobil. Je to takový mozek v láhvi. Mám tu Taumonimikon. Zase slovní hříčka. Asi si to přejmenuju tu knížku na něco jiného. Třeba v Anvilu, tam by to mohlo jít. co jsem to chtěl, jo, Brain Injar. Ten je na téhleté straně. Ten si vyrábí z téhleté lahve, která si vyrábí z Glassplane a z Arcane Woodu. To už jsme si ukazovali, že Arcane Wood si vyrábí z 9 jakýchkoliv logů, ale musí to být logy dřeva z toho základního Minecraftu. Takže ne z těch různě zmodovaných biomů, ty speciální stromy, ale musí to být čistě Minecraftové dřevo. A teda z toho Arcane Woodu se to vyrábí, pak tady jsou glasspejny a ten Brain Injar se vyrábí z mozku, z dvou pavoučích očí, právě z toho prázdného jaru a z jednoho kyblíku s vodou, plus ještě tady je nějaká energie navíc. Tohle to je ze Soul Sandu, tady to je z knížek a z papíru a tady tohle to je v mozcích. V mozcích a nebo ještě v těchhletěch dropech, které padají z vyspů. Tohleto. Tak tady můžete vidět, že tam je taky tenhle aspekt. No, ale to jsem se zase zakecal, takže já tam půjdu zkusit do toho normálního světa nějak pořešit a vymyslet tu farmu na krávy a jakmile budu mít aspoň nějaký nápad nebo nějaké rozumné řešení, tak se zase ozvu. Tak, už tady zkouším takovou první verzi toho, jak by to potom mohlo fungovat. Tamhle odzadu mám jako kdyby takový dlouhý proud vody. Ten mi to bude splavovat ty krávy, které se naspawnujou. A tam je jedna vyšší ještě na tom spawneru, ale to by nemusel být až takový problém. A v podstatě tady, jak je ten volný pruh, tak tady dám asi nejspíš transpouzry nebo něco podobného, co mi bude vycucávat ty kravské kůže a ty stejky, které z toho vypadnou. A někde do středu dám ten Brain Injar, který mi bude schraňovat expy, které z těch krav vypadnou. Tak, to by byla jenom taková základní farma. Takže já se pokusím to nějak, no teďka je hlavně vypnu, protože už mě to tady docela otravuje. Která by mohla fungovat. Nachystám si ty želvičky a ty transpouzry, asi ještě nějaký čekytit, počkat, jak ono se to jmenovalo, ty kabely. Jsou to tyhle ty... Jo, cobblestone jacketed wire. Tím bych to táhl tak nějak jako kdyby horem a dotáhl si ten vypínač až někde sem. Nějak to ještě propojil s těma želvama, ale to tady zkusím nějak pořešit za kamerou a jakmile to budu mít tak nějak hotové, tak vám to ukážu a podělím se s váma o to, jak to snad bude pěkně fungovat. Tak, tady jenom pro ukázku, jak to bude fungovat. Teda doufám, že bude. Tady mám pneumatic tube, na ty nahážu transpouzry a mám takové tušení, že pokud ty itemy najedou přímo na ty transpouzry, tak to pošlou do
Aha, jeden mi bude chybět. Tak to pošlou přímo do něj, do té pipy, která mi povede tady dolů. Ještě nemám dostatek trubek, takže si ještě skočím nějaké vyrobit. Ale jenom jsem vám chtěl ukázat, jak to bude vypadat a zase se ozvu, jakmile s něčím pokročím. Tak, už to tady mám nachystané, všechny ty transpouzery jsou hotové. Tady to vyvádím tou pneumatic tubou, která vede tady takhle ze spoda, tady vede nahoru a do těchto dvou barelů. A teďka tady zkusím hodit ten brain in jar. A uvidíme, jestli to bude nějakým způsobem fungovat. Tady na něho dám asi ještě nějaký blok, ať přes něho ty krávy neskáčou. Jenom takhle provizorně. A pak tam dám něco rozumnějšího. A místo toho plotu tady potom přijdou želvy, takže na dně hodím asi ještě řadu skla, aby mi ty krávy nelezly ven potom. A teďka zkusím pustit spawner a jenom tak ručně je pozabíjet. A tady je nějaká kličnutá ve spawneru, tak ji ulehčíme život. A pokusím se, aby ty... A, tak to je přesně to, co jsem nechtěl. Výborně, ještě že tady máme nějaký spadnutý ze zombíka. Co je s tebou? Proč nechceš chcípnout? Jinak vidíte, že do těch transpouzerů to padá pěkně. A jo, do těch barelů se to ředí taky pěkně. Akorát tady ta kráva nechce chcípnout, to není moc pěkné. Cože, ten zlatý meč vydrží takhle houby, jo? Sakra, to nějak zas blbne a glitchuje. Tak počkat. Jo, takhle, tak ty visíš tady nahoře vlastně, jenom si klient myslí, že jsi byla tady dole, tak to jo, to počkej. A vypadá to, že do toho brain in jar to padá pěkně. A teďka ty expy, co tam jsou, jenom pěkně pravým tlačítkem si můžeme nasávat. Což bude super, takže budeme mít dva v jednom. Jednak expy farmu a za druhé taky farmu na kůži a na tyhle ty stejky. Což bude super. Každopádně přemýšlím, že tady dám možná místo těch dvou barelů ender chestku a tam mi to bude posílat přímo ty stejky na vypečení a kůže do barelů, co mám doma v tom skladu. To mě tak nějak hned nenapadlo. Tak a teďka už jenom ta poslední fáze téhleté farmy na krávy a na expy. Těch expů není moc, potom zkusím získat soul shard nějakého moba nebo nějakého monstra, ze kterého padá těch expů víc. To se bude hodit mnohem více na nějakou XP farmu, ale jenom jsem to udělal tak, že z těch krav přece jenom taky něco padá a je škoda to nějak vyhodit nebo nezužitkovat to. Tak. Ale on se klepe tak nějak sám od sebe, jo. A to v něm nejsou ani žádné expy. Dobrý, takže teďka udělám asi ten poslední krok. Udělám želvy a udělám si nějaký ten cobblestone jacketed wire, který přivedu asi vrchem. Sice to nebude vypadat nic moc, ale lepší než kopačka do huby, takže aspoň to bude fungovat a potom někdy, až se budu nudit, tak to nějak trošku vylepším. Takže za chvilku jsem zde. Tak a máme hotovou první takovou betu, která určitě půjde ještě nějak vylepšit.
Tady se mi u těch barelů zaseklo potrubí, takže jsem tady musel dát ještě jednu čestku a zaseklo se mi to, protože mi tam skočil jeden plůtek a už mi ty transpouzery potom nenasá... Au. Au. Sakryš, jak z toho ven? A nechci. No. Tak mě to teďka pěkně vyškolilo. Uf, ale ještě, že ty věci mi půjdou tím transpouzrem do té truhly. No. Každopádně vidíte, že to funguje pěkně. Ty želvy. Já doufám, že nepřijdu o ty moje věci. To by mě hodně mrzelo. Tak, pojďte. Ach jo. Kde jsou? Nevisí tady někde? Já už nemám ani ty boty, takže nemůžu skákat vysoko. Ale no tak. Počkat, že bych tu truhu musel dát ještě před ty barely. Tady jsem ji měl předtím, akorát, že mi tam potom chodily i ty věci z toho. Ale to je jakože celkem nespravedlivé, že takhle přijdu o všechno. To tam musí někde být. Počkat, vybereme barely. No, asi se s tím budu muset smířit. Sakra, teď přemýšlím, co všechno jsem u sebe měl. A... No, minimálně ty boty a brnění. Nebude to někde dole? Mě se s tím nechce rozloučit. Teda, loučit. Zkusím to projít. Jo, tady ma neprojdu. Kudy projdu? Z boku projdu. Huh. Mrknu se tam. Jestli ty věci náhodou někde tady neuvízly, jestli je tady nenajdou. A pak si pustíme první přísun krav. No, to jsem tu taky moc nevychytal. Nevadí. Tak. Ale věci očividně nikde. Ach jo, že já musím mít vždycky takovou smůlu. Nic, zakupu to tady tak, jak to bylo, do původního stavu. A budem se teda mrknout na to, jak to funguje. Sice trošku rozpačitý začátek, ale to už je u mě snad taková tradice. To by nebylo ono, aby se něco nestalo při zprovozňování takových věcí. No, tady nic. Sakra. Dobrý. Pustíme tady teda ty krávy. A podíváme se, co nám to... Co nám to udělá. Tak. Šup. A vidíte, že krávy to úplně neskutečně tady kilí, zabíjí. Za chvilku, pokud to není nějaké zaseklé, tak by měly tady téct nebo začít proudit ty. Jo, ale že se to tam někde špraclo, protože normálně vůbec nechodí ty dropy z těch krav, teď myslím ty kůže a ty stejky. No, já to teďka vypnu. Ale je to podezřelé. Jo, trošku lagy. Tady trošku ty expy jdou do té láhve pomaleji, ale vidíte, že tam skáčou. A kolikátý jsem teďka level? Jo, 0.
Vlastně jsem zapomněl, že mě to zabilo. A z takovéhle chvilky jenom zkrav. Tady mám 22 levů a toto je lofa jenom chviličku, takže jako XP farma je to úžasné. Ještě vám ukážu programek do té želvy. Ten je absolutně jednoduchý. CTRL-T. Edit startup. V podstatě je to úplně jednoduchý cyklus, který tady začíná. Je to nekonečná smyčka, která dělá pořád do kolečka jenom turtle attack. A pak si dá pauzu na půl sekundy a pak se začne opakovat. A prostě pořád do kolečka to v té želvě jede. No. Já teďka skočím, nebo já už to asi ukončím a pokusím se nějak vykopat ty věci, protože tam z těch transpouzerů nejeli vůbec žádné dropy. Tak doufám, že tam najdu někde zaseknutou tu výbavu, že když to rozbiju, tak že to z toho vypadne. Vůbec teďka nevím, jak dlouhý ten díl je, protože jsem to tak různě stříhal. Tak doufám, že jsem to trošku nepřešvihl. A já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Tyhle ty farmy se dají použít v podstatě s jakýmakoliv monstrama. A můžete si je klidně i trošku upravit. Takže jo, pokud se vám díl líbil, nechte like, pokud nemáte odběr, tak určitě odebírejte a budu se na vás těšit u některého z mých dalších dílů. Čau, čau. A tak ještě nakonec záhada byla odhalena. Skončilo to tady v inventáři té želvy. A to mě tak napadá, že bych asi mohl trošku upravit ten program. Aby ještě dropovala itemy, ale tam se musí selektovat ještě slot, ze kterého to má dropovat a když se zaplní třeba oba dva, tak by bylo složité to přepínat, takže asi úplně nejjednodušší cesta bude, když všechny tyhle ty sloty zaplníte třeba koblem nebo stonem nebo něčím, mám tady dirt. Takže takhle to všechno zaplnit. Já už jsem tady rozkopal celé to potrubí, protože jsem si myslel, že to tam třeba někde bude kousnuté. Ale nebylo. Pozestavoval jsem všechny tyhle ty želvy. Takže vrátím to do původního stavu. Pustím to a myslím si, že pak by neměl být problém. Ty dropy nechodily, protože, jak říkám, tak se schovávaly do slotů v té želvě, takže pokud to vyplníte něčím, co tam není, tak vám budou chodit i ty kůže, i ty stejky. To je jenom tak pro doplnění, takže ti, co koukají poctivě, tak mají možná něco navíc. A už je to teda všechno, definitivně se loučím a mějte se fajn, čau čau. Tak ještě jeden, jakože konec. Takhle v tomhletom stavu ty želvy dropujou ty věci za sebe. Já se pokusím, nebo vyzkouším, co to udělá, když jim něčím ty záda zastavím. Jestli to budou dropovat třeba jakože dopředu. To ještě vyzkoušené nemám. Ale bylo by to super. Ještě jedno místo, co tu dát. Dáme tu stone. Jenom na zkoušku prostě, co to bude dělat. A kam to bude dropovat. Teďka to vypadá, že to dropuje dopředu, jenom kromě toho prostoru tady, co je u toho mozku v láhvi. A už to vypadá, že to jakž takž funguje. Takže další poznatek dobrý je zakrýt tím želvám záda, aby to nemohli dropovat dozadu. A bohužel tady nějaké ty ztráty budou. Hele, dokonce už i krávy utíkají přes to, no. Tak to tam tomu tak ještě budu muset nějak zabránit. Ale říkám, je to beta, jakž takž to funguje. Takže snad nebude s tím problém.
Víceméně do budoucna se to dá použít na spawnování čehokoliv. Jenom hodíte do toho spawneru nějaký jiný soul shard a takhle můžete jednoduše získávat dropy z těch mobů a expy. Zase za tu chvilku z té láhve tady vytřískám. Teď je to nějaké trochu zalagované. Nebo se mi to zdá. Jo, takhle. Ony už lezou ty levely pomaleji trošku. No, nicméně fungovat to funguje. Vylepšit to určitě půjde, určitě uzavřít nějak trochu lépe, aby se tady nedostávaly bokem ty krávy ven, nebo jakékoliv monstra. Když se to udělá jako nějaká uzavřená, nevím co, krychle, tak to bude fungovat líp. A jenom jsem vám chtěl tak nějak nastínit recept, jak se třeba dají dělat automatické farmy během chvilky. Tady máte hromadu kůže, škoda, že jsem to neudělal ještě dřív, když jsem dělal třeba nějaké výzkumy z Towncraftu, tam bylo kůže potřeba docela dost, ale prostě už končím, už je toho dneska vážně dost, takže ještě jednou a už kompletně naposled přeji hezký den, čau čau.